Tradiční fotosalon zahájil svou expozici v útrobách otrokovické besedy. Letošní ročník je věnován spolupráci otrokovického fotoklubu s kolegy fotografy ze Znojma. Těm také patří podstatná část vystavených projekcí. Koná se letos už sedmý ročník otrokovického fotosalonu. Letos jsme přivezli přátele ze Znojma. Podtitul toho fotosalonu je setkání s přáteli ze Znojma. Se Znojma, kam se přátelíme relativně dlouho na kamínkách a na různých jiných společných akcích. Účastníme se společných makových okruhů. Společně vyhráváme, společně prohráváme. Tak jsme si řekli, že by vlastně bylo dobré, kdyby oni přivezli pár nějakých fotek, takovou ucelenou kolekci, která původně měla být půl na půl, vlastně, že bychom udělali takovou retrospektivu nebo nějaký takový přehled, ale nakonec to dopadlo, že přivezli spoustu fotek, přivezli více jak 60 a zaplnili celý sál besedy. Takže budeme rádi, když se to otrokovickým občanům bude líbit a uvidíme. My se známe s fotoklubem Otrokovice přes mapový okruhy, takže se scházíme jednak v kamínkách a jednak na všech těch akcích, které tady ty fotokluby v těch mapových okruzích pořádají. My jsme přivezli obrázky všech členů, kteří jsou, každý fotí něco jiného, takže je to takový trošku různý, protože všichni se nevěnujeme stejné tvorbě, ale je nás tam 15, tak ono je to trošku rozdílný, co kdo fotí, ale snažíme se dělat, co můžeme, aby ty obrázky k něčemu byly. Kde čerpáte inspiraci? Inspiraci čerpáme v soutěžích a v přírodě, chodíme ven, máme akce fotografické, združujeme se s dalšíma fotoklubama, například tady s Otrokovicema, jsme v mapových okruzích, takže takhle máme možnost to porovnání těch fotografií a tady takhle se zúčastňujeme těch akcí. Kousek za Znojmem je Národní park Podyjí. Navštěvujete ho často s fotoaparátem? Taky navštěvujeme, fotím taky krajinu, takže tak jako většina našich členů, takže i do toho Podyjí se dostaneme taky, ale fotíme i noční snímky, noční Znojmo, okolí a na těch fotografických akcích taky hodně tu přírodu, portrét a takhle. Otrokovická radnice se již tradičně připojila vyvěšením tibetské vlajky k celosvětové akci připomínající násilné potlačení povstání ve Lhase. Při krvavém povstání proti čínské okupaci zemřelo 10. března 1959 na 80 tisíc Tibeťanů. Přes milion lidí následně zemřelo ve věznicích, pracovních táborech nebo vlivem hladomoru. I v současnosti je v Tibetu systematicky potlačována svoboda slova, užívání mateřského jazyka, politického a náboženského vyznání, kulturní a národní identity, je omezován pohyb na území Tibetu a jsou zde stovky politických vězňů. Je diskutováno mučení a odpírání zdravotní péče. Jsou zde zavedeny regulující programy kontroly porodnosti Tibeťanů a existuje silná cenzura sdělovacích prostředků a internetu. Otrokovická radnice tak vyvěšením tibetské vlajky podporuje snahy Tibeťanů o svobodu a nezávislost. Technické služby Otrokovice se neustále snaží modernizovat nejen svůj vozový park, ale i stroje a zařízení. Typickou ukázkou je pořízení nového stroje na třídění a dokončení výroby kompostu. Máme tady kompostárnu, která ročně zpracovává asi 1200 tun zahradních odpadů. Ty odpady zase pochází z údržby veřejné zeleně, to znamená tráva, listí a taky ze zahrad občanů. To, co občanům zbyde, dávají na zbytné dvory, my to vozíme sem do kompostárny. Aby ten kompost byl kvalitní, je potřeba do té bezstrukturní hmoty přidávat tzv. Strukturní materiál, což je dřevní štěpka. Tento materiál je zpracován v kompostárně, výsledkem je surový kompost a aby ten surovní kompost mohl být použit dál, je nutné ho prosévat na tzv. Prosévači. A proto jsme v loňském roce pořídili nový prosévač kompostu, který je tady vidět v provozu. Ten prosévač stál 800 tisíc a je potřeba podotknout, že zase jsme využili dotačního titulu ze Státního fondu životního prostředí, 90% prostředků bylo pokryto z tohoto Státního fondu životního prostředí. To využití z větší části využíváme zpětně při údržbě veřejné zeleně, to znamená, je vracena organická hmota při rekultivaci trávníků, při zakládání nových trávníků, při výsadbě dřevin, květinových záhonů. Mají možnost si... V
Dvěma zápasy pokračovalo o víkendu play-off florbalové extraligy. Otrokovičtí Panteři přivítali na domácí půdě soupeře z pražského Chodova. V prvním zápase deklasovali Pražany 10-6 a ve druhém domácím utkání prohráli s Chodovem 9-8 po samostatných nájezdech. Za stavu 2-2 na zápasy pokračuje play-off ve středu v Praze a v pátek opět v Otrokovicích. Případný sedmý zápas se hraje opět v Praze, a to hned v sobotu. Kdyby dneska byla výhra, tak by byl určitě spokojenější, ale s přístupem a s výkonem ve včerejším i v dnešním utkání určitě jsem. Jako kluci šlapali výborně, byly tam prostě nějaké individuální chyby, ale ty udělali soupeř, takže tady bych to vůbec jako nějak černě neviděl. Dneska prostě rozhodli maličkosti, nebo drobnosti. Ale důležité samozřejmě, nedali jsme přesilovku ani jednu, nedali jsme 5-3, tam se lámal chleba asi a tady jsme měli dát góla a asi bychom to dohráli. Právě té poslední třetině vypadalo, že vám došly síly? No, nemyslím, že by nám došly síly, zranil se Matějčík, tak v podstatě tam to jde hodně vidět, tam to jde hodně znát v té pětce, ten odešel, snad doufám, že bude schopen hrát v dalších zápasech, protože by to byla hodně velká ztráta pro nás, takže možná opticky to bylo zapříčiněno jakoby jím, ale měli jsme tam spoustu hráčů jakoby na prostřídání, takže tam čerstvost jako úplně nechyběla, si myslím. Právě ten faul, o kterém hovoříte, vypadalo z tribun ryze jako likvidační. Jak jste to viděl vy z trenérské lavice? No tak vyhrožoval mu ve včerejším zápase jakoby na rovinu, v zápase, že srovná účty v dalším utkání, tak těžko říct, jestli zrealizoval opravdu to, co chtěl, nevím. Já snad v to ani nechci věřit, jako, že to snad bylo nešťastné, ale prý na něho doskočil jako docela záměrně. Já jsem to neviděl, takže to těžko hodnotit, ale byl to zrovna tady ten člověk, který ho častoval takovými poznámkami jakoby během hry. Pojďme k radostnějším věcem. Ve dvou zápasech padlo víc jak 30 branek. To je určitě dobrá vizitka pro diváky hlavně. Tak jednoznačně, já nejsem zastánce nějakého katanáča, prostě nějaké takové obrany. Já chci hrát nahoru dolů, ať to přináší něco lidem, kteří tady přišli, ať se tady nenudí a hlavně ať to dá i klukům něco, ať se něco naučí, protože takový statický florbal prostě nikdy nebylo moje kafe a určitě to nebudu učit ani kluky. Takže si myslím, že to byl senzační jakoby florbal a muselo se to všem líbit, jako atmosféra neskutečná jako, a divákům strašně moc děkuju. S jakou taktikou odjíždíte do Chodova? Tak já si myslím, že kluci všichni hodně silně cítí, že jsme schopni je porazit jak venku, tak doma. Zkusili jsme si to vlastně minulý víkend, takže obavy určitě jakoby nejsou žádné. Je to naprosto otevřené a začínáme zase od nuly. Jak oni, tak my potřebujeme dvě výhry. V pátek 100% přijedete zpátky do Otrokovic. Na co nalákáte diváky, aby přišli? Určitě zase na otevřený, agresivní, celoplošný florbal a jsem si jistý, že zase padne hodně branek. Výborný výkon, jako obrovské nasazení. Jezdili jsme nahoru dolů, odmakaný v zápas, trestali jsme chyby soupeře a podařilo se nám ho přestřílet, takže v tom si myslím, že vidím rozdíl. I přehrát, jako nejen přestřílet, samozřejmě i přehrát. A s tím jsme šli do dalšího dne, prostě, že jsme si věřili, že na toho soupeře máme, že to není v tom, jako, že by to bylo 6, ale věřili jsme si, že můžeme tohle soupeře přehrát. Dneska to bylo zápas nahoru dolů, moc jsem takový nezažil, tam my jsme snad asi 6krát nebo 7krát vedli, to tam co střídání to gól, některé tam ty pasáže toho zápasu a na konci nájezdy, to už je dovednostní soutěž a to už je o štěstíčku. Přesto ale Panteři nedali ani jeden nájezd? Nedali jsme ani jeden nájezd, no je to bohužel, někdy to vyjde, někdy ne, nevím co k tomu říct, asi to budeme muset potrénovat, anebo líp hrát.